varioselek, to znamená 4 trysky vedle sebe, OSS, Optimal Spraying System, to znamená průtočná rampa, plně průtočná rampa se vším všudy, motor 240 koní, samozřejmě už s DPFkem, bez problémů, regenerace, vypalování, žádný problémy, jak s motorem, tak s pojezdem, pojezdy Rexrod, tak jak vlastně zůstali. Novinkou tohle postřikovače je ekorežim, kdy si motor vlastně sám přidává nebo ubírá otáčky v závislosti na pojezdu, na zatížení pojezdu. Varioselek 4 trysky vedle sebe, mám osazený trysky nozal od Tecnomy, začínáme žlutou, červenou, modrou, v závislosti na pojezdu, rychlosti a dávce. Takže jsou schopný vlastně stříkat dávky od 100 litrů do 400 litrů a výš. Jo. Čím větší dávka, tím více trysek se otvírá, čím menší dávka, zůstává jedna tryska nebo se přidávají k ní v závislosti na pojezdu. V téhle výbavě je takzvaný curve control, to znamená při otáčení na souvratí nebo zatáčkách mírných bych zmínil tenhle systém, kdy nevznikají vypálená místa při otáčení v pravotočivých zatáčkách nebo levotočivých, kdy jedna strana si sama určí podle průtokoměru a dávky.